Tentokrát se vám představí kroužek Obsahem, nejmenší děti ve věku od 3 do 6 let, kterým je Jana Balášová. Ve druhém patře je pro vás také otevřená kavárnička, kde si můžete namíchat kávu, čaj a také koláčky. Tak my kolikrát jezdíme na letiště, koukáme, jak lítá, jo? Že si to vyhledíme. Dělali třeba, jako jsem si dělali dva kurzy o sobě.